Začal se rodit ve druhé polovině roku 1944 a do podoby konkrétních činů vykrystalizoval na jaře 1945. Vycházel z pochyb o informovanosti Hitlera o situaci, což považovali jeho ideoví liberečtí tvůrci za příčinu Hitlerových milných rozhodnutí. Podle nich dosáhlo dění této války vrcholu a nedojde-li nyní konečně k německým protiúderům, minou veškeré vhodné okamžiky, a nezbude nic jiného, než přikročit k posledním bojům ze zoufalství. Henlein se rozhodl informovat Hitlera o svých pozorováních a závěrech, k nímž došel prostřednictvím svého zástupce ve funkci župního vedoucího Hermana Neuburga. Nepodařilo se. Proto se Henlein obrátil přímo na polního maršála Ferdinanda Schernera, jenž byl prakticky v každodenním telefonickém styku s Hitlerem. Chtěl po něm, aby s ním velmi odborně pohovořil na toto téma. Zprvu u maršála neuspěl. Scherner se opakovaně pokoušel rozptýlit Henleinovi pochyby a informoval ho, že Hitlerovi vyložil několikrát velmi obšírně a jasně své pojetí, ale ten mu sdělil, že je připravena celá řada opatření, která budou použita. Scherner zároveň naznačil, že se jedná o nové zbraně. Opatření však nepřicházela. Obavy a pochyby narůstaly úměrně se zhoršující se situaci. Uvažovaný plán dostal poté tuto konkrétní podobu. Lze očekávat postupné útoky spojeneckých armád, které jednoho dne rozdělí německé území na dvě poloviny a potom už nebude možné vydávat rozkazy z jednoho místa. Nejsilnější německé pozice by pak mohly být v oblasti armádní skupiny střed, tedy v Sudetech a protektorátu Čechy a Morava, kde se pod přísným velením stále ještě nacházelo milion dvěstě až milion pětset tisíc v boji zkušených vojáků. Toto uskupení armád mělo zajištěno zásoby asi na tři týdny bojů. Kdyby se udržela také armádní skupina jich pod velením generálplukovníka Lotara Rendulise, pak by zde byl k dispozici rozlehlý prostor, který by se nechal dobře bránit. Jednání o plánu vedl s Henleinem osobně sám maršál Scherner, nebo náčelník jeho štábu generál poručík von Natsmer. Při těchto úvahách nebyla řeč o tom, že se v tomto prostoru chceme bránit až do zániku. Chtěli jsme je udržet spíše jako základnu pro nasazení nových zbraní, které oznámil vůdce. Chtěli jsme dále udržet toto území jako zástavu pro případ, že by to bylo nutné pro jednání se západními nepříteli, vysvětloval po válce před vyšetřovatelem Neuburg. V Henleinových představách měl plán čtyři konkrétní body. Za prvé, přimět Hitlera, aby opustil Berlín a umístil svůj hlavní stan v okruhu armádní skupiny Střed, tedy v Čechách. Mělo tím být dosaženo jeho izolace od dosavadního okolí a tím vytvořena možnost informovat jej pravdivě o skutečné situaci. Za druhé, přimět Hitlera, aby nastoupil jiný směr v zahraniční politice přesvědčit jej o nutnosti její zásadní změny a dosažení dohody se západními nepřáteli. Společně věřili, že bude možné nechat padnout do dosavadního ministra zahraničí Joachima von Ribbentropa. Za třetí. Ve stanovené oblasti, tedy v Sasku, Dolním a Horním Slesku, Sudetech, Protektorátu Čechy a Morava, neobsazených částech Bavorska a Dolního a Horního Rakouska, zcela nově zorganizovat průmysl tak, aby sloužil armádě a z dostupných zásob a zdrojů vyráběl dostatečné množství válečného materiálu. Za čtvrté, na Henleinu v návrh jmenovat polního maršála Schernera vrchním velitelem pozemní armády. S tímto plánem byl Scherner u Hitlera naposled v úterý 24. dubna 1945. Po návratu na Velichovky sdělil Henleinovi, že se mu nepodařilo přimět Hitlera, aby opustil Berlín a přesídlil do jeho oblasti, o což jim především šlo. Hitler to odmítl s odůvodněním, že v situaci, v níž se nachází hlavní město, nemůže Berlín momentálně opustit. Následujícího dne však rozhodl, že v zájmu jednotné obrany a udržení vnitřní bezpečnosti Čech a Moravy přechází veškerá velitelská pravomoc v protektorátu bez jakýchkoliv omezení na Schernera. O reálnosti a oprávněnosti svých návrhů zůstal Henlein přesvědčen i nadále. V následujících dnech poslal do Berlína ještě dvě depeše, v nichž znovu žádal přijetí svých návrhů. Naposledy tak učinil 30. dubna. Po Hitlerově smrti se obrátil se stejným řešením na velkoadmirála Karla Dönice, který o návrhu vážně uvažoval a chtěl je posléze uskutečnit. Ve středu 2. května se konala poslední porada Henleina se Schernerem na Velichovkách. Podařilo se navázat spojení s Flensburgem, kam posléze odejel generál von Nacmer na poradu o osudu českých zemí. Dénic ujistil Schernera, že boj bude pokračovat jen proti Rudé armádě. Von Nacmer pak měl také zjistit, zda má Dénicovo prohlášení reálný základ v probíhajících jednáních se západními spojenci a zda má tedy smysl zachování pozic armádní skupiny Střed. Henlein se od Schernera rozvěděl, že při těchto jednáních nebylo zatím dosaženo žádného hmatatelného výsledku. Spojenci však přece naznačili, že nejsou proti tomu udělat určité ústupky. Byl to holý nesmysl a ze strany Schernera očividná blamáž. Henlein však uvěřil a postavil na této informaci svá další rozhodnutí i postup. Von Nacmer se vrátil do Velichovek z Flensburgu pozdě v noci 4. května. Přivezl hodnocení, které zde již bylo holou skutečností. Čechy nelze politicky udržet. Stojí před revolucí.